já vás strašně moc vítám u svého druhého videa. V první řadě mi dovolte vám poděkovat za všechny postřehy, lajky, sdílení, komentáře, které jste mi naposílali v průběhu minulého týdne. Já si toho nesmírně vážím, budu se snažit tím řídit a je to pro mě takový impuls, že takováto genealogická videa by snad mohla mít do budoucna skutečně smysl. Abych řekla pravdu, tak ale vůbec největší radost z mojí nově se rozvíjející youtuberské kariéry měl můj 9letý synovec Jeňa, kterýho takhle zdravím. Ahoj Jeňo, slíbila jsem to. Protože ten teď svoji tetu považuje za fakt velikánskou youtuberku a mě to strašně těší. Takže i kdyby cokoliv dalšího nemělo smysl, tak tohle pro mě teda mělo smysl určitě strašně velký. No a o čem to teda vlastně dneska bude? Dneska vám budu povídat o naprostých začátcích genealogického výzkumu. To znamená, všichni stojíme na startovní čáře a v tuhle chvíli chceme začít stopovat naše předky. Kam se vydat, co pro to udělat, koho vyspovídat a tak dále. Všechny tady ty informace by dnešním videu měly zaznít. Takže já si jdu udělat kafe, vy si ho běžte třeba udělat taky a můžeme na to vlítnout. První věc, kterou vám řeknu, je notoricky známá. Běžte za svými žijícími příbuznými. Je to věc, kterou neustále opakuju na všech svých přednáškách, ale je zvláštní, že jen málo kdo se tím řídí a většinou mi lidé píší, že když přišli za svými příbuznými, tak většinou už bylo pozdě, protože třeba babička, děda už si toho moc nepamatovali. Takže opravdu využijte tu šanci, pokud máte žijící příbuzné, běžte za nimi a ptejte se jich. Ptejte se jich, na co chcete, co vás napadne. Určitě po nich chtějte veškeré dokumenty, jména, data, to je samozřejmě strašně moc důležitá věc. Nicméně chtějte po nich i takové ty soukromnější vzpomínky. Jak vycházeli s maminkou, jaký vztah měli s otcem, jestli měli doma zvířata, jak vypadal jejich domek a tak dále. Vlastně všechno, co se vám v tuto chvíli může zdát zbytečné a podružné, tak třeba jednou v budoucnosti hrozně moc oceníte, když budete sepisovat rodinnou kroniku. Existuje kniha, respektive dvě knihy, které já v tomto případě doporučuji, protože jsem je teda sama koupila letos k Vánocům pro takřka veškeré své příbuzenstvo. Pravda, ne, každý to přijal úplně pozitivně, ale většina z nich za tu knihu byla opravdu ráda. Ta kniha se jmenuje Babičko vyprávěj, dědečku vyprávěj a je to vlastně seznam otázek. Vy ty otázky nemusíte vymýšlet, knihu předáte a babička nebo dědeček prostě vypisují a vypisují svoje vzpomínky. No a později, buď v rámci dědictví, anebo vám prostě tu knihu jednoduše předají, dostane se k vám a vy z jejich vzpomínek můžete čerpat. Já když jsem si sestavovala svůj vlastní rodokmen, tak jsem samozřejmě obešla příbuzenstvo, ale já měla neuvěřitelné štěstí, protože jsem od svého dědy vyškemrala něco tak úžasného, jako je tato obrovská bichle. To je naše rodinná kronika. Moje štěstí spočívalo v tom, že děda je, dá se říct, fanoušek genealogie, takže nám sestavil kroniku rodu, i když třeba neobsahuje moc předků do minulosti, tak ale obsahuje strašně moc informací o některých dosud žijících příbuzných, které já třeba ještě vůbec neznám. Další věcí, která je strašně důležitá v těchto rodinných kronikách, jsou určitě veškeré dokumenty, to znamená pracovní knížky, rodné listy a tak dále. Jsou to všechno dokumenty, které byste si měli střádat. Neméně důležité jsou potom fotky. Ovšem pozor na to. Stává se, že máte třeba šuplík plný fotografií a vůbec nevíte, kdo k čemu patří a která tvář je čí. Dneska už samozřejmě se to nestává, protože dneska máme prostě fotografie digitální, takže tam máme i přesně, kdy byly pořízeny. Nicméně u těch dřívějších fotografií je to obrovský problém. Můj dědeček, to vám ukážu, třeba třídil fotky tak, že si vždycky nadepsal stránku a takhle k tomu přiřadil fotku a rovnou ji ztotožnil. Takže určitě běžte se podívat, jestli máte nějaké staré fotografie a nechte si nějakým nejstarším žijícím předkem pěkně ztotožnit každou jednu tvář na snímku. Mimochodem teda tady ty dvě fotky, to je moje prababička, o které se říká u nás v rodině, že prej mi úplně nejvíc podobná, respektive, že já jsem nejvíc podobná jí. Tak nevím, posuďte sami. A ještě teda neodolám, samozřejmě dědeček dával fotky mladší, tady vám ukážu svoji 16-letou babičku, která mi připadala vždycky strašně krásná, tak proto vám ji ukazuju. Samozřejmě ne každý má takové štěstí, aby měl žijící příbuzné, kteří mu předají takovou tu krásnou rodinnou bichli.
V tom okamžiku je nutné pozbírat veškeré rodné listy, které se mu podaří najít. Protože právě rodné listy jsou vlastně to gro, je to ten grunt, od kterého my začínáme pátrat. Dnešní rodné listy se od těch starších celkem dost liší. Dneska dostanete jenom takovou tu malinkou otvíratelnou knížečku, která bohužel moc informací neposkytuje. Ty starší rodné listy jsou mnohem lepší. Já vám tady jich pár ukážu. Toto je křestní list, toto je Geburts und Taufschein. Pozor, samozřejmě některé starší listy, nebo většina z nich potom, je psána německy, takže tím se nesmíte nechat odradit. Tyto starší rodné listy už obsahují mnohem víc informací, a to nejen o narozeném, kdy a kde se narodil, kdo ho křtil, kdo byla porodní bába, kdo byli kmotři a tak dále, ale obsahuje také informaci o rodičích, a to většinou o jednu generaci dál než dnešní rodné listy. To znamená, je tam zahrnut jak otec, tak i děda a babička z otcovy strany. Skočte si teda pro svoje rodné listy a podívejte se, od které osoby vlastně chcete začít a najděte si místo a datum jejího narození v rodném listu. V tuto chvíli ideálně byste si toto měli potvrdit tím, že nahlédnete přímo do matričního záznamu. Jenomže bohužel jen málo kdo má takové štěstí, aby ten konkrétní matriční záznam byl již tak starý, že by se nacházel v archivech. Mladší matriční záznamy se totiž dosud nacházejí na městských nebo obecních úřadech, to znamená na takzvaných živých matrikách, tedy normálně na úřadu. A co víc, jsou chráněny takzvaným zákonem o matrikách. Zákon o matrikách, prosím vás, je největší bubák genealogů. Je to strašidlo, které nám strašně stěžuje a znepříjemňuje práci a budeme si o něm povídat něco malinko víc, abyste pochopili, jak vlastně funguje. Co to vlastně je ten obávaný zákon o matrikách? Já se vám to pokusím vysvětlit, co možná nejjednodušeji to půjde. Zákon o matrikách říká v podstatě následující. Matriční knihy, kde nejmladší zápis nepřekročil u knih narozených 100 let, u knih oddaných 75 let a u knih zemřelých 30 let, je dosud chráněn proti nahlížení veřejnosti. To znamená, ukrývá se kdesi v depozitářích na matričním úřadě na takzvané živé matrice a nahlédnout do něj mohou pouze přímí příbuzní, kteří samozřejmě musí toto také doložit třeba rodným listem. Bohužel by se mohlo zdát, že když teď máme rok 2017 a pokud váš předek se narodil, dejme tomu, v roce 1910, tak máte vyhráno a můžete rovnou do archivu, ale ono to tak po hříchu nebývá. Protože existují vesničky, třeba tradičně ve východních Čechách, kde se otevřela jedna obrovská bichle v roce 1850 a začaly se tam psát narození. A psali se a matrikářka nebo farář skončil třeba v roce 1920. To znamená, že tato kniha přejde do archivu teprve po roce 1920 a do té doby bude pořád ležet na matričním úřadu. Co s tím? Existuje několik variant. Pokud jste přímý příbuzní, tak můžete jednoduše napsat žádost. Většinou musíte toto učinit písemně, ale samozřejmě záleží vždycky na dané matrice. Napíšete žádost o doslovný výpis, to znamená o kopii toho konkrétního matričního záznamu. K této žádosti musíte potom doložit nějaký doklad o svém přímém příbuzenství. Pokud potřebujete zápis, který nespadá do této hranice, to znamená 175 a 30, to znamená, je starší, ale přesto pořád leží v knize, která je na matričním úřadu, tak již nepotřebujete být přímý potomek, ale musíte na tu danou matriku vjet. Ze zákona vám totiž matrikářka musí dovolit nahlédnout do knihy. Některé matrikářky také svolují s kopírováním, s focením a tak dále. Některé s tím prostě zcela nepochopitelně mají problém. Pokud jste přímý příbuzný, můžete opět požádat o doslovný výpis. Pokud přímý příbuzný nejste, doslovný výpis vám nedají ani z těch materiálů, které jsou starší a vymykají se této lhůtě.
Pokud potřebujete zažádat konkrétní matriční úřad, tak ale nejprve musíte vědět, který z nich vlastně oslovit. Samozřejmě, pokud se váš děda narodil, já nevím, třeba v Teplicích, tak je to jasné, žádáte teplický matriční úřad. Jsou ale případy, kdy máte v rodném listě napsáno, že dědeček se narodil ve Lhotě, okres, já nevím co, a vy nevíte v tuto chvíli, kam přesně Lhota spadá a kam se tedy obrátit. V takovém případě já využívám webové stránky Územně identifikačního registru České republiky. Dejme tomu, že jste jako místo narození vašeho nejstaršího předka ve svém rodném listě objevili třeba Dlouhou Lhotu, kde si na Táborsku, takže teď jednoduše zadáte na web Územně identifikační registr obcí, který se vám otevře. Jako název obce zadáte Dlouhá Lhota a v tuto chvíli by se vám měly objevit všechny Dlouhé Lhoty, které v České republice existují, což se také stalo. My si vybereme Dlouhou Lhotu v Jihočeském kraji, v Táborském okrese a už vidíte přímo kartu Dlouhé Lhoty, kde se vám ukazuje obec s rozšířenou působností, finanční úřad a tak dále, včetně matričního úřadu, který se nachází na obecním úřadu v Choustníku. Pokud si rozkliknete přímo ten obecní úřad Choustník, tak vidíte, které všechny obce na tuto matriku spadají. Stojí asi za připomenutí fakt, že jednání s matričními úřady není vždycky úplně jednoduché. Jsou samozřejmě matrikářky, které vám vyhoví, nedělají z ničeho problém a nechají vás nahlédnout nebo vám dokonce zápis sami vyhledají. No a potom jsou samozřejmě paní matrikářky, které vám třeba ani neodpoví na e-mail anebo na jejich odpověď čekáte strašlivě dlouho. Který matriční úřad funguje, se můžete sami podívat. Existuje totiž takzvaný, asi není pojmenovaný, mám pocit, je to Google dokument, který vytváří genealogové, kteří se sdružují na Facebooku, mají tam uzavřenou skupinu Genealogové sobě. Nezkoušejte se tam vůbec dostat, protože opravdu tato skupina slouží primárně pro profesionální genealogy. Nicméně z jejich umu vzešla jakási tabulka, kam popisují jednotlivé zkušenosti s jednotlivými matrikářkami. Já tedy se svolením autora přikládám dolů do popisku umístění této tabulky a můžete se sami podívat, pokud někam míříte, s kým vlastně budete mít na úřadě tu čest. No a já myslím, že to je pro dnešek ode mě úplně všechno. K začátkům jsem vám něco málo řekla, ostatní věci se samozřejmě dozvíte v dalších videích. Já moc doufám, že mě budete sledovat i nadále. Já se s vámi pro dnešek loučím, venku je strašně hezky, takže se chystám bruslit tady na náš rybník, takže pokud se do příště nepřizabiju, tak určitě očekávejte další video. Strašně děkuji za to, že mě sledujete, loučím se s vámi a přeji vám krásný den. Mějte se hezky, ahoj!